V neděli 7. června přivítali v předposledním domácím zápasu bučovičtí fotbalisté soutěži první A třídy hráče Ratíškovic. Hosté měli raketový nástup, když po nedorozumění domácí obrany vedli již v první minutě 1-0. Domácí se ihned snažili o změnu stavu, ale branka hostí jakoby byla zakletá a míče létaly mimo ní i ve vyložených šancích. Hosté pak hrozili z rychlých protiútoků. Více ze hry a šancí však měli domácí. To se projevilo v 17. minutě, kdy srovnal domácí Bill. I v dalších minutách měli více šancí domácí, ale opět míče končili mimo bránu nebo v náručí hostujícího brankáře. Poločas utkání tedy zněl 1-1. I po změně stran se obraz hry o mnoho nezměnil a žádnému z mužstev se nepodařilo změnit stav. Konečný výsledek utkání 1-1. V dalších utkáních bučovických týmů Vícemilice A zvítězili nad Křenovicemi 3-1, když dvakrát skóroval Marek Havránek a jednou Jiří Vrána. Bučovičtí dorostenci prohráli s Moravskou Slávií Brno 1-7. Jedinou branku zaznamenal Diviš.